Ahoj, to vás Gruzinči, bratr, do našeho dílu FIFA 20 Ultimate Teamu, našeho nejlepší úžasného kámo challenge, 10 hodin challenge, kde se snažíme za 10 hodin, no řeknu to od začátku úplně naprosto v klidu, když se náhodou ten nový. Táto challenge, táto série spočívá v tom, že za 10 hodin musíme získat coiny na draft a vyhrát celý draft. Pokud nestihnu za 10 hodin vyhrát celý draft, dostat se do finále a to finále vyhrát, tak vyxelnu dvě ikony z hlavního týmu, tudíž co my jdeme na to, jdem všechny zničit, tady dali 40 lajků, napiš do komentů, jak jsi špatný, zdravíte Gruzinči, bratr, zde taky určitě odběr se zvonečkem, v popisku máš jednoduché odkazy a my co mi nebudeme zdržovat další a napiš třeba rady do komentářů, jak to mám hrát. Každopádně já jsem úplná močka, nevím, jak to hrát. Každopádně my co mi jdeme všechny zničit. A jak jsem říkal, minulý díl už jsme vyčerpali hodinu, zbývá nám 9 hodin do konce a pak se nám tento účet zablokuje a nepůjde vůbec hrát ta FIFA, takže zbývá nám 9 hodin a to je radikální řešení, musíme momentálně prodělat. Jak vidíte, teď máme 2 z 5 zápasů, máme odehrané 2 z 5 rozřazovacích zápasů, ale já si říkám, proč bych měl celé odehrávat, když mě to nedá body do Division Rivals a když mě to nedá body do Division Rivals, tak nedostanu odměny, že jo. Tudíž já přemýšlím, že teď všechny tři zápasy rage quitnu hned na začátku, dá si vlastně nějaká rage quitnu to, aby jsme měli prostě vyřazovací zápasy kompletní, dalo nás to do divize a v nějaké divizi už sbírali body do Division Rivals a díky těm bodům jsme získali pak nějaké odměny. To je asi nejrychlejší cesta a v příštím díle musíme rychle ještě asi nahrát nějaké squad battle a squad battle taky tam jsou nějaké odměny, že jo, ale squad battle trvají strašně dlouho a to se mi vůbec nelíbí. OK, jdeme na to. Máme tento úžasný squad, a tyto borce kámo z nějakého důvodu se mi asi pokvixiloval, že se dostali do konceptu, dobře, nevadí. Já si teď v rychlosti udělám nějaký bečkový tým, na který mě je jedno, jaké budu mít kondice a abych mohl využít na squad builder, abych mě prostě, když budu ričkvitovat ty zápasy, aby mě nesrali kondice, protože kondice hra kondice stojí many. Já nevím, jak mám najít do té tabulky, do které chci, ty vole, já jsem úplná močka, kámo. Squad selektor, výborně, pojmenuje si ten squad, jsme borci z Borcova, no to nejde celé, kámo, jsme jenom borci z Bokámo, výborně, dáme si od nejnižšího ratingu po největší, tak vybuduj squad, výborně, máme squad jak zvon, kámo, výborně, dáme tady úžasné bronzáky, protože bronzáky milujeme a víte co, my jdem teď konečně se dostat do našeho úžasného kámo, do nějaké úžasné divize. Doufám, že když ten rozřazovací zápas rage quitnu, tak mě to dá, jakože že jsem ten zápas úspěšně splnil, kámo, mírně v to doufám a doufám, že to tak opravdu bude. OK, jdem na to. První soupeř, kámo, ty hraješ rozřazovacích zápasy a potkáš borca s třema ikonama, kámo, a skonknou bijou na ezočku. No to kde jsme, ty vole? Mně spadla FIFA z toho celá. Mně spadly celé drivery. OK, dobře, tak mě spadla celá FIFA. Dobře, tak ho zapneme znova, paráda. Díky EA. Za to určitě může EA, že jo? A few moments later. Jo, dalo nám to rozřazovací zápas. To jsme přesně potřebovali, hošťanci moji, výborně, den do dalšího zápasíku. A jdeme to. Bram, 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 brambory se sečou, brambory se sečou, brambory. Dáme si čajíka. Tak borče, jenom tak čistě teoreticky a pro studijní účely mě zajímá, co tento soupeř vytáhne proti nám za tým. Opravdu mě to zajímá. Týpek zase vytáhne tři ikony, kámo, vytáhne Player of the Month Bandera, vytáhne tři karty, kámo, v úžasném grafickém, kámo, znění, výborně. Hej, ty tři karty, to jsou furt brzdy karty, se mě zdá, mně se fakt líbí ta grafika to. A Six Gang, brácho, výborně. Má docela pěkné to logo, to se mi líbí. Dá si vlastňáka, podívej. Ten neví, on se bude radovat. Já bych se nedivil, kdyby mě dubnul. Já bych se popravdě nedivil, kdyby mě dubnul za ten gol, že jsem si dal vlastňáka. Ale já jsem si to vlastňáka dal, proto aby mu to dalo výhru, kámo. Já jsem mu pomohl. Chudákovi, chudáčkovi. Proti nám opět dvě ikony. Bape, Mahrez, Benedér, kámo, ten Benedér ho rozdávali, kámo, normálně na pouti, nebo co, že ho má naprosto každý, vole, toho Benedéra, kámo. To on stál 50, ne, on stál 1000 coinů, nebo jak to funguje. Bráško, když dáš balon, čím rychleji si dáš balon, tím rychleji vyhraješ tento zápas. Myslíte, že to pochopí? Ne, on to nepochopí. On vidí bronzový tým a řekne si, kámo, tak toho jdem rozbít jak malého kluka. Zajímalo by mě, jestli obeznámený s tím, že já jsem začal tuto FIFU hrát před třema zápasama a nemám ještě ani rozřazenou divizu a mně přijde, že ten týpek, kámo, je tak borec nějaké, neseru na tebe, vole, když si tady klíčku je, tak si klíčku, nedám ti výhru, kámo, vole, nebudu, budu močka, kdyby jsem ten balon dal hned a nekličkoval proti mě, tak jsme v pohodě. Co se na video, jaké mělo teda divize, do 7. divize, bráško, mohl z něj dát do 10., to bych byl spokojený, hoši, a teď už začíná to, čemu říká
říkám plácání po stehnech. Plácání po stehnech je to, že s tímto úžasným týmem budeme hrát 7. divizi proti borcům, kteří mají milion ikon a budeme se snažit dokazovat to, že dokáže vyhrávat zápasy, protože my potřebujeme vyhrávat zápasy. Víte, proč potřebujeme vyhrávat zápasy, aby jsme měli koiny z toho Division Rivals, OK. Division Rivals, kámo, jenom se v rychlosti podíváme, co si tady za odměny. Nepředpokládám, že tady budou nějaké nařáchlé odměny. Každopádně tady máme třeba 3000 mincí. No tak kámo, tady 24 000 mincí, kámo. No, toto by bylo jakože tu třetí úroveň uhrát, ale teď jak je každý doma, tak každý chce hrát, že jo, vole. Tam bude potřeba odehrát strašně moc zápasů a to je špatné. OK, takže co, tento zápas bude první, který už odehrajeme, jo? V 7. divizi, jsou zvědavý, co v 7. divizi potkáme za úžasného borce, určitě to bude nějaký přepal. Není to přepal, týpek má gold team a dokonce hráče na hostování. No kámo, tak vítaj u nás doma na statku, ty vole, no pojď. Tento soupeř je vidět, že tu FIFU začal hrát taky nedávno a to se mi líbí. OK, máme R9, R9 si říká o velké peníze. Nevím, proč by si měl říkat o velké peníze, toto uděláme takto, podívej, seknem tady, dáme tak. A to nevyšlo, nevadí. Ronaldo dáme takto, výborně kámo, teď si myslíš, že dám tam, ale já dám tam. Ne vole, tam je Thomas Partey, vole, no to je ta vole forma na hostování, ten je tam budu dělat problém, osi, dáme nahoru, nedáme nahoru, teď dáme nahoru, výborně kámo, R9 bráško, R9 udělá toto, podívej, tak. Proč to napálil přímo do něho? Nevadí. Ne, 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 nesmí, toto mě nesmí dělat na krátko, to výborně, výborně, hoši. A pojďme dopředu, R9, kámo, R9, hej, ten balon stačí na R9 dostat. Výborně, to jsme potřebovali. Kámo, jak tam zapackoval, ty vole, on je zraněný, není zraněný, dobré, ještě že tak, ještě že se nezranil, borec náš úžasný. Dáme tam, nedáme tam, výborně, týpek si myslí, jak nás vykombinuje, on, no, co to bylo za odrazy, on dal svety, to je vlastňák. Ne. Hej, my potřebujeme vyhrávat ty zápasy, aby jsme měli body, ty vole. Hej, my bychom potřebovali, aby nám padl nějaký drahý hráč, protože to by nám mohlo ulehčit trouble s zháněním coinu, kámo. Kdyby nám padla ikona, tak bychom prostě hráli jenom 10 hodin drafty. To by teoreticky taky šlo, že jo? Boom, kámo, výborně. R9, kámo, podívej. Tak jsem blbec, no! Tak jsem idiot, ty vole, tak jsem močka, ty vole, mi 5 let, ty vole, a FIFU jsem zapl včera, jsem kámo, ne, ne, nevadí, nevadí, může se stát každému e-sport hráči, já jsem e-sport hráč za napajedla, pokud jste to ještě nezjistili, Milita otlačí R9, no běžně, kam ty vole, v jakém to světě žijem, ty vole, ty si dáváš stahovačky, no dobře, to je taky dobrý svět, Roger, v životě jsem o tebe neslyšel, ale určitě jsi megaborec, to je offside, že? To nebylo v sedka, kámo, my 1-1, R9 Ronaldo, kámo, Brazilian Ronaldo, samba, brácho, výborně. Nazdar, Ronaldo, kámo, a ne Cristiano Ronaldo, Ronaldo a ne Cristiano Ronaldo, toto je R, kámo, R9 z Brazílie, kámo, Brazilian Ronaldo, výborně, holá hlava, to přesně chcem, neskutečný, kámo. Neskutečná kroketa, kámo, výborně, týpek myslel, že jsme ho poslali na krokety, ale potom jsme zatáhli rolety, přesně tak, kámo, výborně, pojďme si užít R9, veden 2-1, když vedeš 2-1, je to, jak kdyby z 1-2 prohrával, co to jenom za srance, vím, že měl srance. Ahoj, čauky mňauky, pěstujte slony, milujem všechny elefanty, tak to si říkal Ronaldo právě při tomto golovém solíčku. Brazilský Ronaldo je opravdu skvělým útočníkem, pokud byste to nevěděli a přebývalo by vám 8 milionů korun na účtě, určitě do něj investujte, nebudou to vyhozené penízky, to vám slibuju, výborně, jdeme dál, hejte, jsem mluvil jak ten, jak se jmenoval kámo, Jaromír. A tak to bylo do kulí, bráško, tam jako byla možná i kopačka do kulí, to mohlo teoreticky bolet, ale je nás to a hlavně je to absolutně nezastaví, protože jsme neskuteční borci z Borcova. Týpek má 0 střela, dal svůj 1 gol, miluju své vlastní góly, bráško. Aachen Fortuna se v životě nevzdá, to vám říkám, Aachen Fortuna, turu, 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 Aachen Fortuna, turu. Turu, turu, turu. Vidíte, už jsem vytvořil chorál, že já jsem, já si mám srdíčku Aachen Fortunu, ty vole. Co si myslí Vinicius, kámo, že skiller je na 2-3, a já mu ukážu, kde tady skiller, podívej, Marš, výborně, kámo. No, tak tady nic, na R9 na to opět nedojde, kámo, sekneš, já jsem věděl. A druhý gol? Výborně, golman chytá, milujem golmany, první střel na bránu nebyla golova, tudíž jsme naprosto spokojení, výborně, kámo, Herrera zahrává rohne, Herrera střílil, kámo, Chambers to vyhlavičku, kámo, říkal jsem vyhlavičku, to dej to příč!
Oh, výborně, odraží se to zpátky ke mně, výborně, kámo, R9, bráško. Oh, R9 a nazdar, bratře, kurňa, to měli být golasu. Já nejsem zpěvák, já to vím moc dobře, omlouvám se vám všem. Ronaldo kope roh, no kámo, tak podívej, dáme to tak. Bum. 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 Podívej, tak. On to stále má. Kámo, ten Ronaldo, kámo, tam jako mohlo to dopadnout daleko líp, dopadlo to docela brutálně špatně, nevadím, furt máme, tudíž to dopadlo výborně. Hoši, myslíte, že to bude gol? Za mě nebude. Já nevím, jako on si hraje, kámo, na nějakého skillera, 1-2-3, brácho, nebo co, vole, si myslí, že mě bude tady dělávat, kámo, nenapadne sekačky z Manfieldu, že mě jakože zničí, tak. Myslíte, že to bude gol? Samozřejmě, že to nebude gol. Hoši, já to mám přečtené, já si mám naprosto klidnou hlavu, podívej, dáš dozadu. Můžu si to dovolit, hoši, já si to můžu dovolit. Můžu, stále si to můžu dovolit. Kurňa, on dal gol, 86. minuta, 3-2, není moc příjemné, dobře. Nevadí, tady jsem se trošku přepočítal, protože jsou to šachy, kámo. A kdybych uměl hrát šachy na takové úrovni, na jaké si myslím, že to umím hrát a na jaké předvádím a říkám vám ve videích, že umím hrát ty šachy, tak bych byl šachový mistr. A jak víte, tak já šachový mistr absolutně nejsem, takže musíme si to s R9 projít, kámo, ale Varan. Ne, to je zase Militao, vole, to je nějaký obyčejný Militao, kámo. Tak vyhráli jsme 3-2, už je první zápas, když na Rival jsme vyhráli 3-2. Nevím vůbec, co to znamená, snad to znamená velké věci a to, že nám konečně teď dostaneme nějaké bonusové mince. Doufám, že jsme splnili nějaké úkoly, protože za úkoly dostaneš co? Za úkoly dostaneš nějaké neobchodovatelné peky a s neobchodovatelnými hráčama jde co? S neobchodovatelnými hráčama jde hráč, jo. A to přesně my potřebujeme. Takže dostaneme 40 bodů do Foot Champions. Nepředpokládám, že bychom mohli dát Foot Champions, ale dobře. Máme Maldiniho do obrany, ten se nám hodí, protože my potřebujeme dostávat co nejméně gólů. Výborně. Upravíme si trošku squad. OK. Tak. Tým máme zatím vyřešený a jdeme hrát. Tak, co máme tady za tým? Tak pojď, ukaž nám tým, bražku, ukaž nám tým, výborně. Hej, to si děláš prdel, že týpek má Team Leader De Jonga? Týpek má Team Leader De Jonga. V 7. divizi, jak někdo může mít 7. divizi Team Leader De Jonga? Asi mu padl, kámo, asi mu padl z neobchodovatelného balíčku, protože beru, kámo, beru, nevadí. Věřím to, že tento zápas vyhrajeme. Je to poslední zápas, kde máme R9, kámo, chillového, nastoupeného na hostování na hrotu. Bum. Hej, to si děláš srandu, nevadí. Kde je Maldini? Kde je Maldini? Ne, kde on to chytl, ten golman, to si děláš srandu. Moc pěkně miluju tě, golmanku, kámo. Ať to není offside, prosím, nezvedej ten praporek, nezvedej ho, výborně, nezvedá ho, kámo, výborně. Seknem, dáme tady, výborně, to jsem nechtěl, možná jsem to chtěl, výborně, Lozano. Nevadí, dáme dolů, Prada, bráško, výborně, Marš, kámo, výborně, kámo, Roger, kámo, zkusíme longshoty nefungují v této FIFA, vyhraješ hlavu, bráško, na R9, ale tam je Lozano. Vůbec nevím, co se tady stalo, kámo, podle mě, já jsem vůbec nevyhrál tu hlavu, podle mě, Soli Marš, můj úžasný Soli Marš, absolutně nevyhrál tam tu hlavu, ale jak tam do sebe naletěli, tady byl obrovský šíc, podívejte, on to vyhrál, jako přeskočil, jako tam přeskočil vzadu, no jasně. Kámo, a tady toto? Ono kopl do hlavy, on kopl do hlavy Ter Stegena. No tak to běž někam, kámo. Výborně, kámo, výborně, dáme nahoru, bráško, výborně, dáme takto, seknem to, dáme na levačku, kámo, výborně, seknem znova, kámo. Ne, penalta! Ano, máme penaltičku, co si dovoluješ, dáme gola s Ronaldem, dáme, kámo. Podívejte, já vám něco ukážu, takzvaná nechytatelná penalta, jo? Nechytatelná penalta. A jako, tam by mohl dělat, co chtěl a stejně by to nechytil. Mohl by dělat, co chtěl a stejně by to nechytil, kámo. Ronaldo, výborně, srdíčko ukazujem s Ronaldem, výborně, miluji tě, brácho. Hej, já jsem teď docela v dobrém tlaku semknutý. Ne, kurňa, tak teď to bude záživný zápas, kámo, 2-1, si sokoral gola, nevadí, bráško. Potřebujeme tam přidat gola, nutně. Tak to byl halu z největšího, to se uznávám, omluvím se, dám omluvnou oslavu, on mu nedal. Za tento gol se omlouvám, nebudu se dívat ani na opakovaný záznam. Kámo, to se omlouvám moc, bráško, tak tady mě v EA pomohla fakt jakože brutálně. Ale poslední dotek s balonem, víte co byl? Skulptur s Ronaldem a prošli jsme si toho obránce, tudy jsou spokojený. Kámo, nádherný zápas, nádherný. Pěkný, hoši, máme dvě výhry v 8. divizi, nebo v 7. 7. divizi máme dvě výhry. Hoši, musíme skončit, protože já teď bohužel, já nemám čas, abych to hrál dál dneska. A zítra už jsou ráno odměny, tudíž my skončíme na čtvrtém ranku. Hej, ten třetí rank, tam za třetí rank je 28 000 coinů, ale
Já bych potřeboval vyhrát ještě tak 2 zápasy, ale já už se musím chystat a odjet. To je škoda, dáme příště. Like, kuzí, odebírej, zdravě, děkuju, Rusen Čevetras a těším se na další epizod Koší. Všetko rozbijem jako malé kluky, znáte to. Čauky, mňauky, všichni vás miluju a těším se na další drá streamy, češ, jak to znáte, hoši. Ahoj, čauky, mňauky a fuj, skvášený, už je to odkaz, hoši. Ahoj, čau, ahoj.